tak na tu chvíli jsem se fakt těšila. Zažila jsi taky někdy ten moment, kdy v hlavě se ti začínou promítat všechny ty myšlenky, všechny ty nepříjemné otázky? Jsem dost dobrá? Stačím na to všechno, co jsem si v té mojí hlavě vysnila? Můžu vůbec ty věci, které mám v té svý hlavě, o kterých sním už tak dlouho, se stát vůbec skutečností? A jsem já ta pravá? Komu se to fakt povede uskutečnit? Nejsou to jenom nějakými iluze, nějaké moje fantazírování, které ale nikdy nemůžou být realitou. Nejsem jenom hloupej pozitivista, který nechce vidět to, že to nemůže být skutečný, nebo nevěřím v nějaký bludy, který prostě jednoduše s realitou nemají nic společného. Můžu vůbec ty věci, o kterých sním, o tom životě, kterým sním, někdy ho dosáhnout? No, tak tyhle ty chvíle, kdy se mi tohle všechno a mnohem víc promítá v té hlavě, mám celkem často, víc často, než by byla ochotná přiznat. Ty nejistoty a pochybnosti o tom, jestli jsem dost dobrá a stačím na to, co od života vlastně chci nebo čekám. A to je vlastně ono, já si nepřipadám jako člověk, jako žena, která by seděla na zadku a čekala, až jí ten život něco konečně přinese, ať jí něco konečně dá. Ne. Já jsem člověk, který má jasno v tom, co chce, nebo aspoň v tom, co od toho života chce a jde si zatím. Snaží se, věnuje tomu energii, čas, své naděje a touhy. A i když ta naděje už někdy nestačí, tak pořád tady ta disciplína, na který tak tvrdě makám. A stejně ten úspěch, takový ten velký wow moment, kdy si řekneš, jo, tak teď jsem to zvládla a jsem tady a teď můžu zase pokračovat v té mojí nový cestě, v tom, o čem jsem vždycky snila. Tak to ještě vůbec nepřišlo. Místo toho jsem poznala mnoho zklamání a momentů, kdy jsem fakt seděla na zadku a nevěděla, co vlastně dál, kdy mě život dostal na kolena a hodně to bolelo a musela jsem se podívat těm svým chybám tváří tvář. Ale víte co? Já prostě jsem už někdy fakt naštvaná na ten svět. Na to, že posloucháme dokola od různých lidí, motivačních koučů a z různých podcastů to, že když se budeme snažit a budeme tomu věřit, že vždycky nakonec všeho dosáhneme. A sakra, jako já jsem ráda za tyhle ty podcasty, za příběhy lidí, kteří už svůj úspěch prožili a tom, že to jde a sakra jsem ráda, že tady jsou ti koučové, kteří dělají ten obsah a díky tomu nám pomáhají v těch strastích toho našeho života. Ale proč to teda nefunguje? Co tak dělám špatně? Co sakra? Já pořád dělám za tu chybu, kterou nevidím, nebo co mám dělat jinak, aby se to konečně vydařilo. A právě tohle prožívám i teď. Popravdě jsem v tom bodě zas a znova. V tom bodě, kde jsem od života dostala zas a znova pěknou facku. Kdy mě zase dostal na ten zadek a já si říkám, sakra, co teď mám dělat a co teď? Proto, abych to mohla zlepšit, proto, abych se znova mohla dostat na ty nohy a tentokrát třeba na nich zůstat o něco déle, bez toho, abych zase spadla. Co sakra mám teď udělat? Co sakra mám změnit? Co mám dělat? Řeknete mi to prosím někdo? No a možná právě o tom to je. Možná tyhle ty momenty, kdy sedneme, nebo spíš ne my, ale ten život nás donutí si sednout na ten zadek, přestat řešit, co dál, co bude za rok, 2, 3, 10, ale donutí nás řešit, co je teď a co teď je důležitý a co teď máš před sebou, co musíš zvládnout, je odpověď na ty všechny moje otázky. A víte co? Já to ještě totiž vůbec nechci vzdát.
I přesto, že mi ten život po 100 000 zase dal tu facku a zase mi řekl velký ne a dal mi zase pěkně za vyučenou. Nevím, čím jsem si to zasloužila, nevím, co pořád dělám špatně, ale to nevadí, protože já to ještě nechci vzdát, protože já chci věřit tomu, že život, který si nosím v té své hlavě, ty představy o tom, jak může vypadat, jsou prostě umožnitelný, jsou prostě zrealizovatelný a že to zvládnu. Ještě sice nevím jak. A možná to teď znamená, že musím udělat velkou tlustou čáru za tím, co bylo a vzít všechny ty chyby, pořádně se za něma zamyslet a začít znova. Začít znova a věřit tomu, že třeba tentokrát to vyjde, že tentokrát, i když tam budou ty pády a ty chyby znova, tak to udělám líp a vytrvám do toho bodu, než se to konečně podaří. Ten život, který si držím v hlavě. I když přichází přesně neustále ty otázky o tom, jestli jsem dost dobrá. Jestli náhodou už není tak trochu pozdě. Jestli to, že ostatní už dávno mají tu svoji vysněnou kariéru nebo život, nebo ty úspěchy, ceny, partnery, děti, rodiny, domy, tak jestli na mě už není tak trochu pozdě, už jenom přece jsem blíž ke svým 30, než k mým 20. A mám někdy pocit, že ten vlak už dávno ujel a že já jsem ho absolutně nestihla. Ale víte co, i tohle mě nezastaví, protože já chci věřit, že tam na mě čeká. A jestli tam na mě nečeká ten vlak, který tam byl doteď, tak na mě prostě tam bude čekat jiný, nebo pro mě přijede jiný a třeba bude ještě lepší než ten předchozí. Já totiž pořád si tomu věřit, že ta představa, když se podívám na to, ta moje osobní vize, mě jako silný ženy, která se umí v životě radovat a užívat si ho, miluje svůj život, umí se zasmát z plného hrdla a stejně tak i naplno breče, když se něco nepovede, umí si s čímkoliv poradit a ví, že se na sebe může spolehnout. Ta žena, která má tyhle ty první úspěchy větší v tom životě za sebou a zvládla to a už ví, že umí i vyhrávat, nejenom prohrávat s hlavou styčenou, která je milující, ale nechybí pokora a vděčnost, která je ve svém životě aktivní a užívá si ho naplno. Žena, která dala zase to své tělo dohromady po tom, co roky na něho trošku tak kašlala a zase je fit, je krásná a září s ní energie, která je momentálně v té mý hlavě v letadle, protože její život je hodně o cestování a poznávání světa a neustále učení se nových věcí a posouvání sama sebe je v letadle, ale tentokrát ne za dovolenou, ale za cestou, za svojí vysněnou prací s jedním určitým, skvělým, úspěšným člověkem. I přesto, že má svoje podnikání, svoji značku, která se jí daří a dělá to, co vždycky chtěla, tak zároveň má i možnosti se otvírat těm různým projektům, jako třeba práci s těmi lidmi. Jako je ten jeden vysněnej, kterého má neustále v hlavě a tentokrát už sedí v tom letadle a jede, letí za tou prací za ním. Možná tam není sama a možná jo, ale na tom nezáleží. Zároveň tahleta žena, já, už se tam v tom mém vysněném životě nemusí rozhodovat jedno nebo druhý. Má krásný domov, který miluje, který je vyšperkovaný podle jejich nejbláznivějších představ, ale zároveň z něho má neustále tu možnost odjíždět pryč a zase se tam vracet. Má ten domov, který miluje, ale i ty možnosti neustále objevovat ten svět a nemusí si vybírat kvůli financím, ani času, ani něčemu dalšímu, jedno nebo druhý. Tahle žena je mojí superhrdinkou toho všeho, co já chci být a ještě nejsem. A toho, co chci na sobě zanechat. Protože tahle ta žena není zas tak ode mě vzdálená, pořád to jsem já. Musím přiznat,
že to bylo celkem náročný. Teď vykřičet do světa něco v uvozovkách, já ani nevím, kolik lidí doopravdy tohle to bude poslouchat, ale bylo to pro mě náročný vykřičet takhle do světa, do podcastu, který si může poslechnout dokoliv, moji nějakou vnitřní představu, nějakou moji vizi, která tak trochu stělesňuje nebo mě navozuje strašně to, co vlastně v životě chci teď jako dosáhnout, no kým se chci stát. Samozřejmě jsem si něco nechala pro sebe, jenom přeci každý máme trošku svoje hranice o tom, co jsme ochotní sdílet a to je podle mě naprosto v pořádku. Ale já to ještě nechci vzdát, já se tou ženou chci stát a tím vším, co ona v tom životě má a kde má otevřené ty možnosti a cesty a věřím tomu, že to zvládnu. Věřím tomu, že tenhle ten pokus, druhý pokus, který tomu dávám, po x letech, kdy se rozhodu začít úplně od znova, po nějakých chybách, který jsem teď nedávno udělala, který mě pořád bolí, tak pořád věřím, že to teď zvládnu. A já nevím sice, kdo jste vy. A vy absolutně taky nevíte, kdo jsem já. Ale možná ty naše příběhy si nejsou tak vzdálený, jako by jsme si mohli myslet. A možná v tom nejsme tak úplně sami.